Tohle vánoční video je docela těžký, tak se mnou mějte malinko trpělivost, jo. Já chci dneska mluvit o víře. Ne, že bych pěstoval náboženství nebo něco takového, ale poslední dobou si jako uvědomuju, že víra je to důležitý. Že my jako potřebujeme mít, jo. Za poslední rok se stala spousta věcí, který živějí moji víru a taky spousta věcí, které jí vůbec nedělají dobře. Našla se spousta lidí, který z nepochopitelných důvodů celkem dobrovolně koukají na moje videa. To je super a moc děkuju všem, kteří se dívají. Doufám, že se díváte i teďka. Já ty videa dělám, protože mě to baví. Protože doufám a věřím, že to třeba někoho inspiruje, nebo mu to třeba i pomůže. Zároveň jsem dosáhl na monetizaci. YouTube mě umožňuje omezovat reklamy, teď, když mám tu smlouvu. Takže můžu těch reklam do těch videí dávat co nejmíň, donedávna. Mě to dokonce u některých videí umožňovalo zakázat reklamu před videem, teďka už to teda bohužel nejde. Ale snažím se, aby ty reklamy zbytečně neobtěžovaly lidi, kteří na moje videa koukají. To znamená, že z toho nebudu mít skoro žádný peníze, ale aspoň se můžu rozhodnout. No, občas se mě u těch videí objeví takový jako komentáře, jakože někomu vadí tohleto nebo támhleto, někomu vadí, že mám v rohu ukrajinský barvy. Hele, tak to není žádná legrace, jo. Asi každýho v této republice a spoustu lidí i v zahraničí nějakým způsobem zasáhlo to, co se teďka dělo na filozofické fakultě. A tam se ukazuje jedna věc, kterou je potřeba si uvědomit, a uvědomění je to docela bolestný, že přestože prostě jsou tu lidi, kteří nás strašejí tím, že nás ohrožuje Amerika, že nás ohrožují, já nevím, Židi, a že nás ohrožují přistěhovalci, Ukrajinci, muslimové, tak ve skutečnosti ty teroristické útoky, které se udály v České republice za posledních x let, snad s výjimkou Vrbětic, mají na svědomí Češi. Tak to je docela zajímavý, proč bychom se jako všichni měli bát toho, co přijde zvenku. Největší problém jako jsme my a největší problém je nenávist. A je v podstatě jedno, jestli jako k smrti nenávidím muslimy a nebo Pekarovou, jo? To fuk. Protože ta moje nenávist se může jako šířit. A to není otázka nějaký blbý nálady. Ale to je otázka toho, že já šířením nenávisti pošlapávám dobrou víru těch ostatních. Proto já jsem jako strašně alergický na nenávistný komentáře u mých videí a upřímně řečeno neváhám ty jejich autory celkem barvitě posílat do prdele. Ale jako to, co se děje u mých videí, je drobnost. Já se s tím celkem vyrovnám. Ale to, že se to děje i jinde, to drobnost není. A je moc důležitý si uvědomit, že největším nepřítelem není ani drahota, ani Poláci, ani Ukrajinci. Největším naším nepřítelem je nenávist a absence dobrý víry. Protože to má za následek jenom dvě věci. Ta slušnější část populace bude naprosto rezignovat na to, aby dělala věci správně,
a ta neslušnější část populace se zachová tak, že třeba někoho zabije. A ono je snadný nenávidět. Čím víc je lidí, kteří šíří nenávist, tak tím těžší je věřit, tím těžší je mít víru v to, že když se člověk bude chovat slušně ke svému okolí, takže tím něčemu pomůže. Já tomu pořád věřím, chci tomu věřit. A každý, kdo se rozhodne někoho nebo něco k smrti nenávidět, by si měl uvědomit, že tím zvyšuje šanci, že to, co se stalo v Praze těsně před Vánocema, se může stávat častěji. Může se to stát nakonec i jemu nebo někomu z jeho rodiny, protože se mi taky může stát, že někdo další, kdo je méně slušnej než já, nenávidí jako mě. A to jako není dobrá vyhlídka. Takže já bych chtěl do příštího roku všem, a je jedno, jestli jim vadějí nebo nevadějí moje ukrajinské vlajky, všem bych chtěl popřát, aby měli víc víry, méně nenávisti kolem sebe, aby neposlouchali lidi, kteří je učí nenávidět, a aby poslouchali lidi, kteří je učí věřit. Protože jenom tak to u nás bude lepší. Nezáleží na penězích, nezáleží na ceně másla, záleží na tom, jestli se tady budeme cítit bezpečně a doma. A na to má zásadní vliv víra a na to má zásadní vliv nenávist. Tak jedem dál a ať je líp.